Dvě třídy na zlínských gymnáziích, které chtěl Zlínský kraj zrušit, nakonec nejspíš zůstanou. Jde o výsledek jednání primátora Zlína Miroslava Adámka a ředitelů škol. Adámek se do celé věci vložil i hned po zveřejnění záměru kraje na zrušení tříd a rozvířil debatu, ze které v těchto dnech vzešlo pro všechny strany schůdné řešení. Pokračujeme dál v boji za zachování obou dvou tříd. Máme zprávu i od radního pana Navrátila, že pokud dojde k domluvě gymnázií, tak dojde k zachování našich dvou tříd na našich gymnáziích ve Zlíně. Na konci loňského roku jsme vám ukázali také odhodlání zlínských studentů pomoci zachránit třídy na těchto dvou nejprestižnějších gymnáziích v kraji. I s nimi se primátor setkal a ujistil je, že stojí na jejich straně. Tak myšlenka byla natočit reportáž a zjistit primátorův názor, bližší názor na současný problém rušení dvou tříd na zlínských gymnáziích, s čímž my jako studenti nesouhlasíme, hledáme podporu. A dále se snažíme konzultovat s krajem, diskutovat s krajem, konkrétně s odborem školství a i přednést ten svůj názor veřejně. Naše obě vlastně petice, které jsou i jak na gymnáziu Lesní čtvrť, tak na gymnáziu TG, mají velkou podporu, takže si myslím, že ten názor těch studentů je spíše negativní k tomuto rozhodnutí a snažíme se touto peticí dávat najevo svůj nesouhlas, který je opravdu velký. A výsledek jednání? Radní Zlínského kraje pro oblast školství Petr Navrátil nakonec nebude trvat na zrušení tříd pod podmínkou, že ředitelé gymnázií ve Vsetíně, Uherském Hradišti, Kroměříži a obou zlínských gymnázií sníží počty přijímaných studentů pro příští rok o celkem 48. Tento velmi kolegiální tah ostatních gymnázií v regionu tak nejspíš odvrátí rozhodnutí o zrušení tříd, které ve Zlíně vzbudilo značnou vlnu nevole.